Takže já vás zdravím lidi, tady kartář Jiří Demeter a mám pro vás vánoční mega akci. A jakou se ptáte, mám to teda jenom na soukromý výklady karet, jo, mohli jste si všimnout, že už nevysílám na YouTube, na TikToku nikde, dělám jenom soukromý výklady, jo, nestíhám, máme miminko, jo, řešíme hodně věcí, takže já jedu jenom ten soukromý výklad karet. A v čem počívá tato akce? Tak je to, že jedna otázka je 150 korun, jo, budete mít jenom jednu otázku, stačí poslat na účet 150 korun, potom tam mám 5 otázek, to stojí 200 korun, jo, 5 otázek 200 korun, potom tam mám další, a to máme 10 otázek a to je za 300, jo, 10 otázek 300. No a potom tam máme půlhodinový výklad za 400, jo, tyhle 4 akce máme. Kdybyste někdo z vás měl zájem o tuhle akci, stačí napsat SMS-ku na tohle telefonní číslo 777 107 441. Stačí napsat SMS-ku, dobrý den, mám zájem o výklad karet, já vám tam pošlu číslo účtu, vy pošlete peníze na číslo účtu, jo, a budete mít 5 otázek, tak pošlete tu částku a tak dále, rozumíme si. Potom mi teda napíšete, že jste peníze odeslala, já to zkontroluju a následně si domluvíme termín, no a půjdeme vykládat. Tak jo lidi, já vám přeju krásné svátky, no i když teď svátek zrovna není, kdy to natáčím, ale krásného Silvestra a šťastný nový rok. Zdravím vás lidi, zdraví vás kartář Jiří Demeter. Miluju a maluju.